Nie, to na razie dalej. To brzmi z dalki, Tomasz, ale ja to bym z bliska. Moc ośkliwi. To na kamerę. Ja to kamerę mówię. Coś to by nie. Thank you.
Thank you.
jeden. Tak tam je, ale teda. Je tak naštvaný, že všechno budete zdržovat. A vy tady povíte, co jsme chtěli, protože vy jste to
Kamile, co jsi si vybral do dnešního večera? Tak já jsem musel najít tebe a tady na publiku. Vybral jsem si písničky, dá se říct, se zemřít, repertoáru Karla Ducha, tady je zpívá dneska. A musím říct, že trošku tak mezi náma panovala taková ta panika, protože já jsem se vrátil asi 6 hodin ráno. Ty jsi nechal moc vyspat, co si budem říkat. A dneska jsem zase vracil, to už je určitě vidět. A něco...